podívej, a ještě až ukážu, že bude mít. A? Jo, je to tady. Už jsem tam. Místo číslo 19, Karp K tým. Ahoj chlapi. Čau, čau. Zdravíme. Tak, můžete se představit. Já jsem Jaroslav Kautský, jsem táta, vedle mám syna a vnuk bohužel dneska dělal maturitu nějakou zkoušku. Takže odjel. A víte už nějaký výsledek? Ještě brzo. Ne, teprve bude psát nějaký. Teprve bude psát, no tak budem držet pěsti teda. Já jsem teda Tomáš Kaudy. Odkud jste chlapi? Kostelec nad Labem. Takže kousek, tady odsad. Kousek, známe to tady, občas sem chodíme si ji zachytat, takže super voda. Místňáci. Losli jste místo číslo 19. My jsme letos ty sektory předělávali, je to hodně tady nabouchaný na té špici, ta 19. Jak to hodnotíte, ten los? No já to řeknu za sebe, já měl zrovna narozeniny, když se losovalo, takže to vyšla řada na mě. A přiklonil se štěstí, protože jsme chtěli 19, 18, 20, když jako, na, jako převíz, anebo na druhé straně, kdyby jsme chtěli, tak jsme chtěli 4, 5, 12. No, táta spíš chtěl ty místa, co jsou autem dostupný, že by se chápu. Převážel, protože zrovna pršelo, zima byla docela, takže nebylo to dobrý, ale samozřejmě domluval jsem se s klukama, s kamarádama, co sem jezdíme, že prostě minalo jsem 19, oni 18 a 20 a že si tady uděláme takovou, když to nebude brá party, že bude pohodička. Takže táto by se to povedlo poprvé, viď? Nechtěl losovat, zase říkal, losovat nebudu losovat, prostě já zase to zkazím. A šup 19, no, tak paráda. Takže super, jako los dobrý, místo na břehu, super. Horší přístup pro tátu. No, tak vymindávání z té lodě, všechno jasně, bylo to těžké v tom dešti, ale tak je to klouzací, jsme to zvládli. A vysoký břeh. Vysoký břeh, je to klouzací, samý bláto, ale nějak jsme se s tím poprali a teď už i potně to dáváme. Čím se vyznačuje ta 19 na vodě? Co je tam zajímavého? Kromě toho, co říkal Kojda, že je tam písek všude tady, jsme na pískovně. Tak my tam máme teda zrovna bláto. My tam máme bláto. My tam máme bláto. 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 Dá se říct, že my tady nic moc nemáme, jsou tady nějaký plotný, je tam jedna půda. Pár ploten tady je, ale chytá se to z bahna. No, ale máme velký jakoby prostor jakoby v té klidové zóně, že jo? Máme, mm-hmm. máme tam 50 metrů na klidovce, takže je to super, vozí se to na doraz, je tam blátíčko, někde je tvrdo a pokaždý to bere od někať jinak, takže jako super. Já jsem koukal, jsem tady s váma bavil fotit nějaký ty pěkný ryby, vám brali jenom levý pruty. Levý. Dneska jsme se ráno bavili, teď když jsem přišel, vlastně, že ono se to změnilo. Čím to je? Co si myslíte, se stalo? Jako, že ona přijela ta ryba jako za krmením, nebo se něco mění? Protože vlastně 20, ta doteďka byla bez ryby, včera večer už něco připsali, teďka ráno další. I dvojka, která byla proti 20. Já si myslím, že tam nějaký to krmení, co tam naházeli, že prostě ty ryby se trošku rozjeli, zvykli si na ten ruch a prostě už začali sbírat i okolo pár kapříků. Začali skákat v té klidovce. První den neskákali a teď prostě už skáčou ty ryby, začali skákat. Voda má nějakých 8-9 stupňů nahoře, ale prostě se to rozjezdilo. No. Já neměl dva dny záběr, vlastně já jsem udělal vlastně včera po první večer, dneska jsem udělal nějaké záběry a přitom jsem chytal 3 metry od Tomáše na stejnou nástrahu, prostě já jsem z toho úplně, tomu nerozumím. Úplně stejný montáže, úplně všechno stejný, rozdíl 5 metrů od sebe, položení. Akorát, co si myslím já, že tam má větší bahno než já, to tam mám trčí, jestli nebyly víc to bahno. Nebo jestli je tam nějaká cesta, co jezdí, jediný, co prostě jezdí dva levý pruty, jezdí, já mám třeba 50 ryb už a táta teda v noci dneska to bylo vyrovnaný. No, pět ryb nebo kolik. No, dneska to bylo tak nějak vyrovnaný. Ale mám dvě zase ryby, které se hodnotí na 18 a 17. Kolik máte nejmenší rybu, co musíte přepisovat? 16,90 něco? No, 16,95 myslím. 16,95. Já jsem koukal vlastně, teďka jsem dělal výsledky před chvilkou, takže ono, ty první místa jsou docela nabouchaný, pak je jako velký skok. Myslím si, že je tam tak půl kila mezi druhým třetím místem. Co jste vy? No, že druhý, to bude... třetí, čtvrtý. Tam no, no, no. Jednička je odskočená. To mají 5,20, že jo, tak ty... To je super. Tak bychom museli chytit nějakou 28. Chtělo by to samozřejmě, chtělo by to nějakou... Tak plave tady před váma, no, pár velkých kaprů tady v tím. Na první místo 25 plus nějakou, možná i dvě, nebo přes 20, no a na to druhé místo nějakou prostě 20. Ale ať to dopadne, jak to dopadne, my jsme spokojení. Tomáš si konečně zachytal, on vždycky chce hodně chytat, já zase už nepotřebuji chytat, protože... My to máme jednoduchý. Takže jsme tým.
nechtěli jsme to nic měnit, aby jsme ten pruh, který nám furt jezdil, tak jsme nechtěli nic předělávat, protože by nám mohl přestat jezdit. Říkám, nebudeme s tím nic dělat, no tak jedeme, no tak jsme spokojení. Na noc jsem, co mi jezdili ty pruty, ty dva, tak jsem na noc dal něco jiného, většího, zvětšil jsem to, abych nejezdil a no, nejezdil jsem. Krásně jsi se vyspal. Nic, no. Tak, sem jezdíte každý ročník, chlapi, my se vídáme, známe se už nějakou dobu. Co ty minulý ročníky, jak se vám tady dařilo, jaký byly úspěchy? No v loni jsme byli pátý celkově, na podzim jsme byli pátý a vyhráli jsme sektor. Kde jste se ze sedmičky. Ze sedmičky. Což bylo taky těžký, tam jsou hrozně vásky, teď jsou tam vlastně kluci z toho. Z Březiněvce. Březiněvce. No, takže tam se pak přes prováčky. To jsme nachytali, jaký jo, dobrý. To jako šlo. A taky jsme byli dvakrát tady, jsme neměli rybu. Dvakrát jsme byli bez ryby prostě. To prostě jak je, dvakrát jsme byli celkově na nějakých sektorech máme. V letě jsou nějaký tak sektor na hlupajce, první no, místo. Máme nějaký první jako, místa jako, ze sektoru, druhý. Jako, docela se nám daří, většinou jsme v té horní polovině, když teda tenkrát jsme nosili osmičku a šestnáctku a to jsme byli třeba bez ryby nebo teďko, s jednou rybou. To... A osmička se rozjezdila už teď, že jo, minulý závod už chytali. Zlepšila se, zlepšila se, vodně, se už, teď si myslím, jak jste to udělali, že prostě zase sedmnáctka se zvedla, je to rozšířila se a teď se nacpali sem tři týmy do Trdliště, vlastně jako do té klidové zóny, skvěle to jako funguje to. A hlavně se jezdíme, že tady je super parta, všechno se všema se známe s těma rybářema, se žádnýma nemáme problém, myslím si, že i vždycky se těšíme na pokec, na panáčky, na pivko, takže se pokecá. Jako pohoda, taková jenom rivalita, ale spíš, že se hecujeme, než že bychom si záviděli. Tak by to tady mě... máme kluci vedle z toho. Jo, takže zaberte, Powercarp zaberte, Březiděl zaberte, Kostelec zaberte, jo. Takže se tady hecujeme a... No a Lhota, Hlota uberte, jo. Jiný závody. Vím, že jezdíte Balaton. No, to je za 14 dní skoro, no. Jedete tam. No, 6. nebo 7. jeden Balaton. Tam a. se furt jakoby učíme. Samozřejmě to tam volo se moc... Jako, furt se jakoby zlepšuje, ale samozřejmě to hodně volo se, co člověk nalosuje, jak je počasí předtím, kam fouká vítr. A furt se vždycky, pokaždý se tam něco naučíme novýho, že jo. V loni jsme poprvně bojovali o sektor, jsme byli jednu dobu furt třetí až ke konci. Jedna noc nám odešla. První no. Jsme byli v sektoru poprvně mě jako, a pak jsme šli dolů, protože přestal foukat. No, jako skončili jako jsme pátý v sektoru. No, v sektoru, ale Maďarsko, tam jedou spíš ty pálivější koule, to znamená Meteor a Slaneček, co vyjeli, to nám loni jezdilo jako Big Bčko, tam máme, no. Máme čtyři řady, si bereme Big Bčko, Slanečka, Meteoru a Gčko. A závody jezdím hodně, teď prostě vaftersky, udělali vaftersky, tam má hodně barevný kuličky, takže žlutý, oranžový, prostě růžový, tam mají vaftersky, tam jde odpíkaní, švesky to skvěle funguje, zvedne to jenom vlás, háček to nechá na dně, takže na ty závody, co jezdíme odhozový, dvoudenní, super a taktiky, prostě se rozpouští. No, Bezva.
otázka, ptám se na to většiny lidí, co vlastně nějakým způsobem zastupují ty značky, naše sponzory. Krátkodobý chytání, dlouhodobější chytání, nějaký závody, jestli byste to mohli rozdělit tím lidem, aby třeba věděli, co používat, tím, že vlastně vám se tady deka krásně daří, tak jestli to nějak můžete rozdělit pro ty fanoušky, co vás sledují, pro lidi od McPajců. Tak já můžu dělat spoustu vyvážku pro fanoušky, já už v těch letech, co mám, prostě už nemůžu házet 120 metrů s nima kupovat, každý musí něčemu věřit. Ono je to spíš o té důvěře k tomu a když se bavím s těmi rybářem. Prostor, no, tak jako po dvou hodinách vyměnit kouli, že jo, když to řekne. Je, záleží, jak se vyváží daleko, že jo, na Balatonu se nevyváží po dvou hodinách, že jo, tam se. Takže dáváš tvrzení, nebo ty vyvážek. Jedeme jedno nebo dvakrát, když není záběr, převezeme, že jo, tam jako. Takže vyvážek, tak my jedeme G2, většinou nejvíc jede G2, jak vyváženou. No ale tak prostě, teď třeba na tom prostě Balatonu dáme na každý prut jednu řadu. A pak uvidíme. Něco začne jezdit. Meteora G2 pro nás David jako nejvíc a Big Bčko. Tři koule, co jedeme, Meteora, Big Bčko, G2. Slanečka jsem já chytal, oni. Já Slanečka jsme začali. Slanečka, David Meteoru a ty jsi měl Big Bčko. To na to dlouhodobý, samozřejmě to kombinujeme na panáčka, že jak. Ale ono tam je to jedno, si myslím. Tam prostě, když ta ryba přijede, tak. Dobře, ale celkově v globálu, už nebereš Balaton, tak prostě člověk kombinuje tyhle koule, kombinuje s panáčkem a podá jedno, dvě. Klasika, prostě 24. A tady chytáme taky, jako to je stejně podobný, spíš, že je to podzim nebo jaro, že taky rozdíl, tak se zmenšují nástrahy, že na tom, na zimu, to je zase trošku jiný, že jo. No. Dobře. No a ty závodní, tak, závodní prostě říkám, baftersky. Jedu prostě baftersky, plovečky, malý plovečky od 8 kuliček, skvělý, miluju žlutý ananas, miluju pampelišku, miluju půlnoční pomeranč, to jsou tři prostě za mě top kuličky, jak ve vaftrsce, která zvedne jenom ten vlásek, jak jsme se bavili, že háček nechám ležet, nebo prostě plovečku, to pustím třeba i 10 cm, když je větší plovka, že vytáhne háček, nebo ziga, že jo. Na ty závody, ten McBites firma má ten sortiment hodně obsáhlej, nějaký tekutý potravy, peletky, takovýhle, nějaký metoďák, používáte třeba, jako co byste doporučili lidem, co tam třeba by si mohl vypíchnout? Hele, tam si každý musí vybrat nějak podle svého něco doporučovat. To, co chytá tu řadu ke každý řadě, to mají tak obrovský ten sortiment, že když ty katalog si, mají katalogy, jak se každý prohlídá, vybere si, že mají peváčka naplněný, mají všechno. Dobře, no, ale my když třeba sem jedeme, prostě tak jedeme, berem sem, vždycky berem G2, tady prostě tak G2 jede na ty větší ryby, tak prostě bereš, protože nám kluci se s nima známe, tak naplněný peváčka, udělají prostě G2 paletky. Zálivky bereme k tomu, jsou boostry, že jsou typy, že vypojeme, jiný třeba nevypojeme, že jo. Koule už většinou kupujeme už narypovaný, nebo hodně vyváženky vlastně používáme taky. No. Hodně vyváženky je hodně prostě frčí nám, ve všech řadách prostě, to je super prostě. Nebo kombinujeme to už, to je takový na fantazii, no, někdy udělá člověk takovou. Hlavně David je na to úplně borec, ten, teď už jak stárne, tak už ne. Už je línější. No už začíná, ale když byl mladší, ty teď vždycky udělal takovou kombinaci, ale on vždycky chytil, když víš, že chytil tamhle 23. Krásný oka, no, pravo, matu si. Prostě, no. Protože ho nechceme vždycky nechávat, tam něco nakombinuje. Dobře. Chlapi, abych vám moc poděkoval, chtěl bych poděkovat firmě McBites za sponzorský dary, který nám dávají do závodu. Já doufám, že se sama budeme vydat v dalších ročnících. Chtěl bych vám popřát tady před fanouškama, ať se vám na tom Balatonu konečně jako něco zadaří, nějaký pořádný úspěch a vlastně, aby vás tam i lidi sledovali, aby věděli, že tam jste. Takže. Já za sebe si můžu bych poděkoval vlastně jak Tondovi, tobě, rozhodčím všem, jako super, super kluci normálně, žádný problémy prostě, jako super, organizace super.
spokojenost. Děkujeme. Já děkuju taky, samozřejmě se těšíme, že se tady uvidíme, budeme jezdit jaro, pokud budeme moc, tak budeme jezdit jaro podzim, jako do teďka. Na Balatonu samozřejmě se pokusíme se tam něco udělat, táta už by potřeboval, viď, protože věk taky kvapí, takže za pár let už třeba nebude to dávat, zatím to teda dává v té lodi skvěle. Klobouk dolů. No, je to 500 metrů tam, 500 zpátky většinou, takže je to makačka v noci potom, ale... A děkujeme samozřejmě Mikbajcákům, tý naší rodině, že nám vždycky všechno udělá a není problém, že? Protože rodina je zázemí, prostě bez ní by to člověk nemohl dělat, to víš sám. Souhlasím. Jsme furt pryč, že? Každý 14 dní závody a holky prostě musí mít trpělivost. Ale oni vědí, že jsme pak nervózní, když nás nepustí, takže že s námi pak nic není doma, to je jasný. Takže. Bez vachlapy. Já děkuju a co daří. Děkujeme. Ahoj. Čau.